Super, já se tě vypotím. To je dobře, já tady jdu. Jena, tak pěškou se dělal do toho lesika, tam k tomu ohlímu stromu, vidíš ho, ten zohlej tam dole. Myšky, no. Ukáž? Jo.
fotíš jako v boji. Krásný. Jak se to pohupuje. Ráda, ne, Linus? Ne. Ty dáš, prosím tě je. Prosím tě už si. Jo. Jo, aha. Tak počkej, jo.